Welcome to the League of Draven. Dámy a páni, chlapci a dievčatá, vítajte pri počúvaní 85. dielu YOLOQUE podcastu, kde sa dnes budeme venovať prerobenému Yorikovi. Moje meno je Matej, Inquisitor Kane Lipka a o tomto novom, respektíve polonovom šampiónovi sa tu bude s nami rozprávať pán Profesionál. Ahoj. Ahoj. Takže, pán kolega, vieš čo, mám pre teba takú jednu veľmi originálnu otázku na úvod, že čo máš nové? Cože se na to na ten podcast hrozně dlouho připravoval a vůbec nevím, co bych řekl. Aha, o, super, ok. Nějaké novinky zaujímavé? Ale docela se mi líbí ty dokumenty, co teď vydávají Wars. Nebo spíš, já nevím, jestli to jako spíš prostě vzali kameru a natáčeli pro profi hráče a pak to dali dohromady. To Leaf Play? Legends Rising, takhle. Aha, tak to je druhá. Usvit Legend. To som ešte nevidel, ale viem, že jedno si mi posielal, som na to klikol, zistil som, že to má pol hodinu a nechcelo sa mi to pozerať. Ale stojí to za to, to je znovu Recklessovi a to je fakt dobrý díl. Ten druhý díl je vo Valtartlovi a ako Valtartl je duší našeho týmu a takový taký je. On je z Immortal však. Tak asi preto sú tam, kde sú. Keď majú takého vyhoreného hráča. Nebo kde on je? Nebo kde on je? Kto? No Valtalter. No, on je v Immortals, ne? Ne, hovno, on je v Immortals s Hunem, že jo? No, a Reynoru. No. Kde mi to došlo, sorry. V pohode, máš tu mňa, ja ti to všetko vždycky dám na pravú mieru. Neboj sa nič. Nič sa neboj. Presne tak, mohlo by to byť aj horšie, napríklad. Aha. A keď už spomínam, že to, čo je horšie, vieš, čo je super? Ne. Kúpil som Gravesa. A hral som ho na tope. No. A zistil som, že je fakt zabavný. Neviem, prečo ho nikto nehrá, či bol nejak veľmi nerfnutý alebo čo. Ale bolo to celkom vtipné a vzhľadom na to, že to vôbec nehrávam, tak aj proti tej Fidore som celkom obstál, čo som tam mal proti sebe. Ale ako príde mi celkom zábavný. Ale ADC by som asi nehral, lebo nemá range a má na hodnotu mechaniku na reload. To nie je len jungle tope, no. Ako pôvodne som ho chcel jungliť, ale dalo mi to top, tak som si povedal, že OK. Ale no, každopádne je to vtipné. OK. OK, no, na úvod, ty teda nemáš nič. Ja neviem, no, ako ešte niečo, co bych chcel říct. Vôbec neviem, nie. Asi nic. Tak ja len poviem takú jednu vec, že pripravujem ďalšiu príručku. Tentokrát to bude o Hextechu, že vlastne ako to celé funguje, čo treba rerolovať, čo si treba ako riešiť tam tie esencie a podobne, lebo... Ty než to zase vydáš, to zase bude za rok. Už to mám v InDesigne všetko nahodené, už v podstate to len dať graficky nejak pekne dokopy a typujem, že tento, do konca tohto týždňa by to mohlo ísť, takže držím si o palce. O 2 roky později, tomu jak to uploaduješ, vole. Nie, to tvoj jediný problém, že nedodržuješ termíny. To je pravda, ale tak pokúsim sa. Tak žiadny nedávej. Dobre, tak OK, termíny nedodržiavam, ale dodržiavam aspoň pitný režim a na dnes som si pripravil ešte taktiež novú degustáciu. Totiž to našiel som v obchode, že banana bread beer. A vyzerá to ako, že banánový chleba a z toho pivo znie to tak zle, že som si povedal, že to musím okoštovať. Smrdí to banánmi, cukrom. A nie je to až také zlé. Našťastie ten cukor tam nie je, to len to fakt také pivo, ktoré smrdí. Ako keby, že do piva padol banán. A niekto ho vytiahol odtiaľ preč potom. Víš, co je nového u mne? Netuším. Ja som nevedel, že nenatáčime YOLOQUE, ale že natáčime ochutnávanie piva. Aha, tak vieš, ako nejak potrebujem tie lajky na Facebooku, na hrať a podobne. Jasne. OK, tak, ale myslím si, že už by sme asi sa mohli pustiť. Budem dělat drunk podcast. No, tak včera sme mohli. No to zmohte, to To by teda vyzeralo. Dobre, OK, aby ja náhodou ľudia tu neodpadúvali od nudy. Čo keby sme sa pohli ďalej a pozerali sa na novinky. I must know more.
Máme tu novú sochu v obchode od Riotu. Tentokrát to bude socha Caitlyn, tej základnej, bez nejakého skinu. Stojí 60 eur bez dopravy. Vyzerá, že je z nejakého plastu alebo z čoho. Alebo tej terakoty, alebo neviem z čoho to robia. Ale musím povedať, že vyzerá dobre. Taktiež som veľmi rád, že nestojí 150 eur, ako som čakal, že bude stáť. Ale no, neviem, no. Mne to je veľa, 60 eur za sochu z plastu. A zuřivě hledám, z čeho to je udělaný, ale... Nepíšu to tam nikde. Je, ani to není ručo, ani nevíš, jestli je to ručo malovaný, že jo? Takže... No, je to to. Jako to je nějaký obrázek, který to bude vypadat dobře a pak to bude hrozný shit, protože... Zatím všechno, co vyšlo od Riotu, jakoby... Jakákoliv postavička, tak jako je tragická. Protože ono zase jako na druhou stranu, ono doopravdy dobrý... tyhle ty postavy, nebo jakoby... No se to má nějaký ten název na se, že jo, skup, nebo tak něco. No socha. Jakoby. No, tak oni, no ale ono to má přímo jako, že ty lidi si nějak říkají, že jo, co tohle to sbírají. Jaj, hej, no ty, beratelia. No prostě na Facebooku mají skupinu Českou Collectors, CZSK. Mm-hmm. Když se chcete přidat, tak se přidejte, je to tam docela dobrý. A tam právě jako, když to fakt porovnám s tím, co oni tam sdílej, jako jo, tam ty sochy nejsou, že jo, za nějaký 60 eček, ale to se pohybuje jako fakt v řádě třeba 3 000 korun, ale je to kvalita, jo. Mm-hmm. A to ještě je takový malinký 3 000 korun, jo. Jsou tam některý lidi, kteří tam dají třeba 25 táců za Batmana, jo. No jasné, to jsou. Ale jsou to jako, ale na to, když se podíváš, tak to fakt jako za to stojí, jo. Že to je fakt jako super. Mm-hmm. Když tohle stojí, jako, když se na to dělá, to přijde jako fakt nějaký plast, no. Prostě, že to bude něco laciného. No však za to stojí 60 eur a nie těch 250, jako stál Twisted Fate, který je tuším z nějakého kovu robený. Ale celkom ma zaujímalo, že kde je tá Ari sľubovaná, ktorú museli stiahnuť z trhu, lebo ak sa pamätáš, ona mala v ruke kapustu, teda zelí po česky. Mm-hmm. No. A všetci sa na tom teda zabávali veľmi dobre, tak ju stiahli z trhu, že ideme ju teda prerobiť a odtedy ticho na piešine. Ale ako mne sa líbil Zix, pretože ten to měl vtipne udelaný. Mm-hmm. A Trash byl tragický. Trash byl úplně nejvíc tragický, protože já jsem ho viděl naživo a je to plast. Dokonce, když si to dáš na YouTube, tak tam někdo má, jak to rozbaluje a opět tam na to nadává, protože to okamžitě urval, jakoby ty háky, ty vlasy, tak je okamžitě urval, protože se toho jenom dotknul a mu to zůstalo v ruce, protože celý bylo z plastu. Hrozný shit, jako. Dokonce on říkal, že to, co dostáváš jakoby normálně ve sběratelkách k hrám, tak to je mnohem kvalitnější než ten plastový shit. Nějak to tam řekl, jo. Může být. Takže jako trashy hodnotím špatně a jestli bude stejně udělaná ta Kate, tak mě zabijou. A ten Twister byl fakt výborný. No. Ten byl, ale zase je stál vrajem okolo 250 alebo kolko. Takže... Ale je zase jako na druhou stranu, malí děcka si tuhle tu sošku nekoupí, protože oni nemají ani těch 60 Eček. Nie, ale je to, vieš, na narodeniny môže to byť dobrý darček, alebo tak nejak na Vianoce. Takže určite niekto to bude kupovať. Ako to sa nebojím. Hmm. OK, ja bych si koupil radšej než ako oficiál. Bych si koupil nejakou na netu udelanou od niekoho, kto to zase tým živí deláním. Mm-hmm. A kto to robí poriadne. Přesne tak, a za poloviční cenu udelá z dobrýho materiálu, udelá to třeba fakt za 100 Eček. Mm-hmm. Udelá nejakou väčší a z dobrýho materiálu. No, presne tak. A keď už spomínaš ten dobrý materiál, tak tento prechod absolútne neviem ako ukončiť, čiže rovno poviem, že URF sa presúva na ARAM mapu. Ok, nejaký zbytečný mod sa presúva na nejakú zbytečnú mapu, ideme dál. Ako v podstate ono je to lepšie, lebo už konečne to nebude o tom, že musíš si piknúť týchto 10 šampiónov, inak si idiot a budú ťa tam flamy, že teraz to bude random. Akurát, že tie vlákna na fore teraz podľa mňa zamenia za Ježišmaria, náš tým dostal samé hovná a enemy tým dostal všetkých OP random hrdinov, to je sračka a vlastne zase sa nikam nikto nedostane. Ale ja to tak, nehrajú. Ani ja, ale je to dobrý nápad a aj tak chcem Doombotov. Nič iné ma nezaujíma v týchto veciach. No a sú nové skiny kuchárske. Neviem, či si ich už stihol pozrieť, ale konkrétne Pantheon, Olaf, Akali a Leona dostali nejaké také tie skiny, kde sú oblečení ako kuchári. Mne osobne sa páči len Pantheon, lebo to ide k tomu jeho vtipu, čo hovorí, že vždy chcel byť pekár.
A na Olafovi mi vadí len tá sekera, je fakt taká trapná. Mali z toho spraviť nejakú tú, nejaký sekáčik, taký ten vykosťovací alebo čo. Ale nie, že tam drží kus mesa. Ale To inak... už je jako taký zvláštní skeny, no, jako jak kdyby je dělali, já nevím, jak kdyby je vytáhli z nějakých třeba tak 3-4 roky zpátky a řekli si, vrátíme se do dob, kdy jsme se snažili být míň jakoby, míň vážný. A takže jsem rád, že vůbec něco taky ještě vychází, že jo, protože poslední skeny, které vždycky vydávali, byly takový jako hrozně vážný, se No, brali hrozně seriózne to vážně. bolo, hej, hej, temnej. Takže tam Vita Leona je super, že jo, jako barbecue Leona, za mě good. Mne sa páči len Pantheon, takže počkám, kým bude za polovičnú cenu a potom si ho určite kúpim. Inak stojí 975 RP, aj Akali, ktorá robí sushi, aj táto barbecue Leona a jediný butcher Olaf stojí 750 RP. Takže je to celkom vtipné a takisto sa dá kúpiť celý Culinary Combatant set, kde sú všetci štyria aj so skinmi a stojí len 3225 RP. No nekúp to. Do 13.9. Ešte máš jeden deň. Přesně tak. Určitě si ho koupím. OK, tak a potom ako si ho kúpiš, tak sa môžeš začítať do nových príbehov, pretože Shadow Isles dostali nové príbehy. Dodávám, jako furt ještě jsem v tom fóru a musím to občas propagovat. Je to i do češtiny přeložený a tentokrát se to povedlo. Ale Celý čo? ten, celý ten, celá ta báseň o tom princi nebo královi nebo kom to Mhm, je do češtiny a je to fakt dobrý. Já se to fakt celý poslechnu si úplně, cože já to nesnáším, ty příběhy nezajímají. A protože já si myslím, že prostě Louko, já absolutně nechápu, jak Louko může mít vůbec nějaký příběh. Jo, protože třeba příběh prostě podle mě pro hry jako je Skyrim, World of Warcraft, jo, takovýhle. A ne pro MOBA hry, kde prostě dáváš dohromady nějaký šampiony. A zoufale se snažíš poslepovat, já nevím, člověka, který vypadá jak ze sci-fi, jak nějaký Iron Man, že malou holkou se vrhá medvěda, jo, takže. Hej, ale Proto já tak si myslím, jako, že MOBA hry by ten příběh měly mít jenom nějaký základní na pozadí, což by se měl zaměřovat na samotnou hru, že jo. však v podstate aj to tak funguje, keď si zoberieš aj v Dote je to len o tom, že povedali nám, aby sme sa chodili mlátiť za tieto kamienky a to je všetko. No, jasný, no. A akože no, bohužiaľ ešte stále. Mne jediné čo vadí je, že ako oni zrušili ten tu akože to League of Legends, ten už neviem, ak sa volala tá budova, kde bolo akože to všetko, že teraz v No. podstate nemá zmysel, nedáva zmysel vlastne tá MOBA hra, že vlastne nechápem, prečo sa tam bijú tí ľudia a nechápem, že prečo niekedy môžu byť aj v jednom týme ľudia, čo sa nenávidia, ako čo ja viem, Thresh a Lotion. Takže to máš nějakých těch 5 vyvolávačů proti 5 vyvolávačům. No, že to už zrušili, už neexistujú vyvolávači, už neexistuje to. A kdy to zrušili, prosím tě? No vtedy, keď rušili celé lore, to už bolo pred 2 rokmi asi. Kdy rušili Oni LOL? zrušili komplet všetky príbehy a začali ich prerábať. Neviem, či to nebolo pred Ne, tou oni šurimskou je prerábkou. předělá, no oni je předělávají, ale žádný nikoho nezrušili. Ba, To zrušili. existuje. Institute of War sa to volalo a to už No. neexistuje. Už nie sú, už my nie sme vyvolávači, už vyvolávači v podstate boli zrušení a teraz momentálne nemáme príbeh. Skrátka, my nevieme, Pro kto mě sme a existují prečo. na pořád v mém srdci. To je pravda, u mňa tiež. Tak, a jdeme dál, přejdeme k peči 618. OK. Který by, protože to je téma, na kterém ty by si zůstal hodinou, že ty miluješ lore a nikdo se s ním o tobě nebaví Je a já to bych to tady pravda. musel poslouchat. Tak Takže takže poďme rovno ďalej. Ja len pripomeniem, přejdeme. že skoro všetci tí temní hrdinovia dostali nové príbehy, takže určite sa to oplatí si prečítať, ak A vás už to nejsou tak zaujíma. temný, už je to trošku dětský. Hej, presne A tak. takže přejdeme k patchi 6.18, který můžeme přejmenovat na patch World. V podstate to už je A posledný patch, ne? Oni tuším už budú na 6.18 hrať. bylo to oficiálně jako, že jo, na začátku sezóny a já nevím, jestli to bude, nebo jestli se ještě pojede o jeden patch, protože vlastně o to začíná až za 17 dní, že jo. No možno ak Jakoby ešte... od dneška, co tam natáčíme ten decast, takže až to jako vyjde lidi, nejsme idioti, umíme počítat, ale ono to chvíličku trvá, takže to bude třeba až jako z vašeho pohledu, třeba bude za 16, za 15 dní. A pokud se na to bude dívat díl, tak třeba už ten voz byl, nebo třeba Presne. bude začínat, že jo. Vy ste možno, Nebo že bude už z v Birminghamu. budúcnosti. Přesně tak, takže jako. Jo, SKT opět vítězí. Ne, podle mě vyhrajou ADG. A jdem zpátky k tomu peči.
Okay. A ten Worlds je takový, jakože prostě oni nabuffovali taky ty hype šampiony, který lidi milujou. A teda krom toho, že nerfli Yasuo, díky bohu. Asi to aj tak ešte nestačilo. Takže poďme sa na to pozrieť. Ono, ako som tu aj napísal, že LCS zmeny samé. No, začal by som Ashe, ktoré zvýšili cooldown na dvojitom Včku o nejakých pár sekúnd. Ako, neviem, či je to... Nemyslím si, že by to Ashe zničilo a nemyslím si ani, že by to nejak extra pomohlo, pretože v podstate ono síce teraz môže akože poukovať menej často, ale na druhej strane zase jej bude rýchlejšie, o to viacej many sa jej zregeneruje. Čiže v konečnom dôsledku bude ťa poukovať možno, že nie tak často, ale o to viac, pretože bude mať viacej many. Já se přiznám, jako, že jsem... Ono tam jde spíš o to, jako jestli se bude hrát vyloženě. Teďkonce jestli furt zůstane v tom God tieru, že jo? Jestli uvidíme. Jako, Ještě... jestli vydržím vedle třeba Sivir, že jo? No, ešte teraz mi napadlo, že možno to spravili preto, aby nemohla tak tlačiť miniony tým dvojitým večkom. Aha, tak tam hlavně šlo to, že tě furt poukovala na té lane a bylo to hrozně No, otravný. asi hej, asi to bude tým. A teď, když se zase začalo hrát 1, 1, 2 plus 1, jakoby do jungle, tak to možná jako byl hlavní důvod, proč se zase objevily ty staré silné stránky. Teda ona jako měla celou dobu, že jo, i před pečem, i po peči, ale nikdo to nevyužíval No. na LCS, kde to prostě nebylo Tak, třeba. tak. Však ona bola v podstate... Ja som aj počul, že niekto hovoril, a teda niekto, dosť veľa takých tých lepších hráčov tvrdí, že Ashe je skrátka vždy dobrá. Len niekedy je lepšia, niekedy je horšia, ale že nikdy nie je taký čas, že by si si pikol Ashe, čo je do solo queue alebo do normálky, Bylo by to a bol blbý. by si úplne v prdeli, lebo si si zobral Ashe. Přesně. Na Takže... rozdíl třeba od Kate, která je... Kate mi vždycky přišlo to ADCčko, které je dobrý, když ostatní jsou na hovno. No, alebo keď sú itemy veľmi dobré. Přesně tak. Prerobili AD itemy, Caitlyn išla úplne raketovo hore a potom, keď sa ľudia s tým naučili hrať, tak odrazu zase išla dole. Tak ona jako je furt silná, ale už to není ten God tier, no. Furt je tam Jinx, Jhin a ta Ashe, no, asi zůstane. Podle mě Ashe, asi, já si typuju, že Ashe zůstane Podľa mňa tiež príliš v tom veľa God tieru. utility prináša. Jakoby když se budeme bavit o dynamiku, jo, jako když se budeme bavit o LCS, tak to bude hodně zajímavý teď. No, A tým další pádom... je... No ďalší Pokoj. je tu Ekko. A na toho sa chcem spýtať, pretože oni mu znižovali základný damage. Ale ja by som sa chcel spýtať, že kto to hráva, či... lebo ja som Eka strašne dlho nevidel, okrem možno nejakých pár náhodných Eko No. hráčov. A nechápem teda, prečo mu znižujú ten damage, že či to niekto hráva a nejak s tým natrháva prdele. Já vím, že se hodně hraje v Koreji. Já nevím, jako, a vím, že ho, jako, když se dělám třeba na kamarády z Master Tieru a z Dia občas, tak jako vidím, že ho tam někdo pikne, jo. Takže on je dobrý a hraje se na topu. On se nehraje v jungle, hraje se na topu. A jede se většinou Sunfire, Trinica, taky ten tank build. A nebo tam jedeš Iceborne, taky na ty různý, víš co. No jasné, však ono v podstate oni ho nerfovali práve kvôli Sunfire a Iceborne kombinácii. Jedeš jakoby něco mezi AP tankem, no, taky AP tank, no, něco jako Maokai, jenom bez roáčka, tam místo toho tam dáš Trinitku, postavíš Jasné. Sunfireu, Spiritku Čiže v a pak... podstate toto bol nerf Aziatov. Hele, tak jako on se hraje i u nás, jenom jakoby, jen jako já třeba v těch jakoby vyšších divizích třeba na Oyne, jakoby jsem neviděl za stolik fervor, jako ho třeba vidím u streamů, třeba, já nevím, Madlifea, Maty a podobně. Takže jako a zase to je jako o té metě. Ako ja A som si aj myslel, že to bolo práve kvôli prohráčom. hlavně v Koreji, že to pravidlo prostě nevíš, co si vzít za masterky, vem si Fervor. Jo, takže... To je dobré pravidlo. No a jako fakt tam Fervora najdeš úplně u všeho, no. Tak je to Plus dobrá ještě... vec, je to taký ještě univerzál. no, plus ještě oni na něj občas hrajou Hextech, což mi přijde jaký zvláštní, no, že... A ne v Koreji teda, ale jako přímo na jakoby ty prohráči, jako vím, že Vieš čo, včera jsem se teoreticky tam díval je na ten Knepa. lifesteal, nie? Teda z... Je, oni hrajou protobelt 0-1, že jo, to máš. Toto myslím, že to je to, jak to dává ten Tie ohníček, no, raket, jako nie tie má. raketky, čo skáčeš ešte dopredu? Alebo kde chceš, do strany? Tak jo, asi. Já vím, jsou to Hej, ty tři protobelt, hej, itemy viem, a... lebo šaklon to stavia na support šakra. No, tohle, no. No a oni toho tam hrajou jakoby na Vestu a na Ojne. A já vím, že jsem se včera díval na Krepa, ten to znamenal proti sobě.
a říkal, že to je strašná píčovina. Mm-hmm. Že prostě, i kdyby Eka úplně nerfli na hovno, tak to furt budou lidi, kteří nebudou vymýšlet buildy, kteří budou fungovat. Mm-hmm. Že to je něco jako trash prostě. Že to je prostě ten šampion, který má takovou silnou hráčskou základnu, že vždycky se najde někdo, kdo to bude chtít hrát a vždycky se najde někdo, kdo prostě vymyslí něco, a co bude to fungovat. Tak trash byl úplný hovno a pak, že jo, Heli Sang, vole, obšlehnul od pár takových těch trash minů, co mají to milion points mm-hmm. na trashovi, kde já obšlehnul v nich, že jo, cooldown redukci. A najednou to všichni začali hrát na cooldown redukci trashe, že jo, mm-hmm. minulou sezónu. Takže, jako je úplně ten samý případ. Že prostě jasné. To budou nerfovat a furt bude dobrý. OK, a čo teda by si navedel povedať o Gnárovi, ktorý dostal tiež nerf, podľa mňa tiež kvôli LCS, lebo tam sa teraz v podstate hráva skoro v každej hre. Aha, ja si myslím, že je to tak jenom kvôli LCS. Ako Gnár, ja neviem, no, ako Gnár je takovej, kdybych hral top, tak ho hraju, pretože mi príde hrozně vtipnej, ale mm-hmm. inak ako, ja ho nepotkávam, to je taký hrozně zajímavý, to je taký ten šampion, on je furt na LCS, ale ja ho furt nepotkávam, ako občas ho vidím ve hře, ale není to takový to, že ho potkávám furt a přitom LCS se hraje furt. No, podľa mňa je to práve kvôli tomu, že ľudia nevedia manažovať ten jeho hnev. Asi. A nevedia skákať dobre, vieš, a potom teleportne sa ako mini gnár niekde do boja zomrie a všetci ho flamia, vieš, tak kvôli tomu. Pretože... A je dobrej, no. Je, však práve pre tomu, čo mu vlastne základný damage na dvojtom Včku znížili a zvyšovali mu cooldown na Ečku na tom skoku, aby nebol taký otravný. No a toto by ma tiež zaujímalo Lissandra. Pozdravujeme, hi, I'm main Liss, ktorý sa sťažoval, že zase to kvôli prohráčom mu nerfujú jeho maina. No, dostala v podstate nerf v podobe toho, že za každý level dostane menej HP-ek, ale tiež neviem, kto to hráva, lebo Lissandru ja už som dávno nevidel v žiadnej hre, ani v prohre, ani u seba. No, ja som si schválne jenom našiel, jak sa hrála třeba v Kore, tak tam bylo 9.4.2016. Jin Air versus Longzhu. A já schválně zkusím ještě najít v EU. Schválně. 15.7.2016. G2 versus H2K. Mm-hmm. Pozrám, že ani v rankedoch nie je ani neobľúbenejšia. A tak oni se možná bál, tak tam bude podle mě v nějaký kompozici asi. To bude v nějaký možno, kompozici. Hej. Možno to bude aj tým, že ona je vlastne, teraz som si spomenul aj na LCS, oni vždycky hovorili tí komentátori, že ona je dobrá, keď nevieš proti čomu ideš, takže si zoberieš Lissandru, ako v týchto profesionálnych hrách, lebo že má strašne veľkú šancu na prežitie, lebo má v podstate tú svoju ultu, aj zóniu, má mobilitu a že je taká ideálna, keď nevieš, čo sa ide hrať. Proste. Přesně, safe pick, takový ten, když musíš picknout midaře a nevíš, co enemy chtějí proti tobě picknout. A ještě aj flex, lebo může jít aj na top. Takže... Ale ona kantruje Zeda, že jo, a prostě Riot chce vidět na tomhle mistrovství světa, když jsem to říkal několikrát, to říkám pořád, ty vděční šampiony, Thresh, Ahri, Zeda, Yasuo, Yasuo asi až tolik ne, nebo prostě byl moc OP, a takový ty šampiony, který jako lidi, který dokážou dát dobrý play. Jasné. OK, tak a čo hovoríš na Rek'Sai? Dostala nerf základného armoru a armor za level. Fifi nás mi hovoril, že si to nejak ani nevšimol, ten nerf, keď ho hral, že stále je dobrá, že stále sa hodí aj do Team Rankedov, aj do LCS tým pádom. Čo sú v podstate také tie tímové hry. Tam akoby u toho nerfu, toho armoru, tam jde o to, že ona akoby nemá teď také... Oni jakoby jí trošku zpomalili v early, ale jenom jako trošku, jo, to není... No, alebo nebude taky safe clear, jako má do teraz. No, tak není to, a není tak safe proti, že jo, counter jungle a tak dále. A první gank, když ona dávala třeba i v třetí minutě, byla schopná dát gank, že jo, na mid a dávat tam dobrý damage, a vlastně nic jí skoro nedělo. Tak taky je to proti tomu, ale jako podle mě se bude hrát dál, jako. Ale podľa mňa v solo queue ani nie, lebo tam nemôžeš ísť úplne, že full tank Rek'Sai väčšinou. Tam ne, ale ako v inde, ako... Když sa budeme baviť o World, tak áno. No tam a určite. Dynamic queue, plat veš určite sa taky bude hrať. Čiže... Ja neviem, ako v Silveru, hele, tak ako ja v Silveru potkám úplne šampiony, ktorý ja som v platíne nepotkal tak rok, dva, jo. Takže... Okay.
Dobre, mne to len tak napadlo, že Já teď tým jako, pádom... jak já hraju hodně na Smurfech, tak se to teprve teď začínám jako uvědomat, co všechno za šampiony je ve hře. Já ti gratulujem. Ale... teďka, já jsem si do teďka myslel, že na to puse hraje jenom Darius a Shanty, vole. Ostatní se zabanuje, vole, a občas nějaký Raven Mind, ty vole, co prostě jede tu svou a je mu úplně jedno, co, jaká je meta. No jasné, jinak dobře, že vzpomínáš Shena, protože dostal nerf. Mhm. Akurát, že trošku som to nepochopil, lebo nerfli mu pasívku, ten štít, ktorý má, o 2 až 19 bodov, to mu to skaluje s levelom, čiže na 18. leveli bude mať o 19 bodov menej v tom armore, akože, či v štíte. Nechápem, čo to akože má pomôcť. Hele, to sú, ja si myslím, že to je takovej ten nerf, ktorý my nikdy nepocítíme, ale protože si ten prohráč, kde sa... Že víš co, jsou taky ty prohráči, prostě a tam se hraje na desítinky, že jo, tam se hraje fakt na pár HP. Jako vem si, kolikrát nám se stane, že někdo přežije s, třeba se 4-5 HP, protože já prostě počítám na desítky HP, když jdu do někoho. Mm-hmm. Počítám damage, takže za okrouhlu. Já nepočítám, že dám třeba Ečkem dám za 200, Kčkem dám za 100, ale oni to fakt počítají, že dají Ečkem za 219, Kčkem za třeba za 100, 101, jo, oni to počítají dohromady. A možná, že tam jako tím by to mohlo být, ale jako jinak nevím. Že jako tě ten nerf taky nepřijde nějaký brutální, ale vím, že jako hele, v LCS kolikrát byli. Kolikrát vím si, že když nerfovali Yasuo, ne, buffovali. Oni přeci jenom buffovali Yasuo a jenom mu přidali, já nevím, 5 damage nějakého základního nebo kolik a najednou se z něj stal strašný monstrum, že jo. Takže... No, hej, ako vie, tam to chápem, lebo tam to máš autoatak a keď dáš za hru, ja neviem, vymyslím si 1000 autoatakov, tak tu máš 5000 damage navyše, čo dáš, ale ako tento štít mi... A tak on byl v tom dobrý, že on vem si, jako on dával ultinu, flash a Ečko na taunt a okamžitě jako tauntnul. A byl vlastně, vem si kolikrát si viděl, když se díval třeba na evropskou jakoby LCS, nebo v NA jsem se vůbec nedíval, že třeba v Koreji tam to bylo běžný, nebo jako právě třeba v té evropské, že on vždycky ten Chen kolikrát tam byl sám uprostřed 5 hráčů a díky tomu play, jakoby, on zpomalil ústup toho nepřátelského týmu, že ten tvůj tým tam jakoby do nich nalítnul až jakoby o chvilku. No jasné, pozdět, že? Ako to je všetko v poriadku, len nechápem, ako to ovplyvní, že keď bude mať 19, že o 19 bodov menej. Že vydrží třeba o 1-2 hity míň. No ale na 18. leveli tých 19, keď ti zabije ADC v skrytom za 1000, tak neviem či... Vieš, nechápem to. To je... Keby pochopil by som, keby to bolo čo aj 20 až 30 bodov, tak... A tady to, ale tady to, je úplne, ale tady to je úplne to samé ako s tým Yasuom. Jo? Asi je. Dobrý, 5 bodů, za mňa dáš třeba o 5000 damage víc, on proste vydrží o 3000 damage míň. Mhm, asi to za celou tú hru. A... Já věřím tomu, že to je jenom jako, to je prostě na world. Jako to jsou nerfy, které jako nás obyčejných lidí se vůbec netýkají. Len zase 30 000 analytikov v Koreji, teraz nebude spať 4 dny, čo to budu prepočítávat na novo, všetky svých 50 000 tabuliek. Je... No asi FNATek budou muset zaměstnat o jednoho hráče navíc, ty vole, který jim to bude počítat. Vole. Přesně tak. Lebo například pochopil jsem, že Kvéčko dává o 1% méně damage, to je dost. Mm-hmm. Za celú hru, takže to som pochopil, ale len tento štít, dobre, tak asi to bude tiež s tým, že vydrží tým pádom menej dokopy za celú hru. No a hlavne nerfli Taliu a to si myslím, že to pocítime i my, pretože to by taký nerf, ktorý bol potreba. Hú, to bude, oni na kvečku odstránili bonusový damage do minionov, čiže už sa jej nebude tak dobre čistiť linka, čiže nemá taký wave clear a ešte na Ečku má trošku menší damage, ale podľa mňa to kvečko je väčší nerf a väčší problém pre ňu. Tak. Já jako aj moc, moc komentovat nebudu, já hrál jenom v kustomce, abych zjistil, co dělá vůbec. Abych se naučil nějaký cooldown, abych tak nějak tušil tu zeď a tak. A já zase jako taky takový šampo, kterýho já když jsem potkal, jak jsem viděl, že to, když byl v NM, jak jsem viděl, že to bude průser. A když byl u mě, tak jsem viděl, že to bude ještě větší průser. Takže to je co jako Yasuo, Raven a tyhle ty hráči. Proti mně to tahaj, se mnou je to buď to těžký průser, anebo mě potahaj, že já nemusím vůbec nic dělat. Jasné. No ono, jinak je celkom sami páčí, že oni najprv pridali ten bonusový damage do minionov, aby mohla čistiť vlny a mohla byť na mide, aby prežila. A že v podstate to bol buff len preto, lebo ľudia ju nevedeli hrať. Lebo očividne momentálne sa tie veľmi itemy teraz nemenili a napriek tomu už Thalia dokáže čistiť vlny na linke tak, že nepotrebuje ten bonusový damage na kvečku. Že ako keby ľudia sa naučili ju hrať, tým pádom nepotrebuje ten bonus. Je to celkom také zaujímavé. Já se omlouvám, já mám pracovní vytížení dneska a
Musím si vypnout mobil. A já jsem tě vůbec neposlouchal, fakt sorry, já se hrozně omlouvám, teď to zní, že vypadá fakt divně, ale teď to mám důležitý mail. Reálně jsem je na oprachy, takže, a vy mi žádný prachy nevydáváte, takže. To je pravda, to je pravda. Koho si pomlouval, Vlada? Táliu, Táliu. Táliu. Že v podstate ľudia ju nevedeli hrať, preto dostala bonusový damage dominov. Vidíš? A keď sa to ľudia naučili, tak už je to vlastne odstraní. A tak tak by to mělo být, podle mě. Jako tady to je správný přístup, že ona ze začátku nebyla buffla jako nějak extrémně. Byla silná, ale ne moc. A byla silná jenom... A začala se stávat silnější, když se to lidi začalo učit. To je správný přístup, tak by to mělo být. Jo. Že to není taková, takový to ještě, když 2-3 roky vyšel šampion a všichni ho banovali. A měsíc prostě, protože Riot s ním odmítal cokoliv dělat. Tak jako... Podle mě, za mě je to nádherný a dobrý přístup. Jo, no, dobré. Takže... Oproti Vladovi, no. Který i v Revorku byl OP, pak byl OP znova, pak udělali itemy, tak ho zase udělali OP, pak ho natvrdo fakt ho brutálně nerfli a on byl furt OP a teď ho zase nerfli a... No a já mám na otázku, že či ho ještě stále tým pádom banujeme, protože Kvečko ho léčí za menej a no. Ečko je sice lacnější, banujeme. Ale má dlhší cooldown. Já ho stále ještě banujem zo zvyku. Když jako takhle, když budem na dynamiku, tak bych to rozdělil bronze gold, kdy se, viděl jsem ho v banech hodně, bronze gold. Mm-hmm. Platina dia, ho v banech už jako moc nevídám, lépe řečeno jako málo kdy. A když hrajou team rankedy s kamarádama z master tieru, tak to jako to banujem úplně jiný šampiony, jo? To je úplně jiný svět, protože já můžu si jenom zabanovat. Samozřejmě. Tak já jsem zabanoval Zeda a dostal jsem od nich čočku, jako co si to dovoluju banovat takový hrozný hovno, který mu dáš outplay. Tak jo. Takže jako a včera vole ten Zed proti mě vole, já jsem mu dával outplay, ale potil jsem se u toho a musel se flashovat. To je po mně moc. To se mi páčí, to je zase něco, co můžem využít do mojich hier, že keď někdo zabanuje Zeda, napíše, že ježišmarja, proč to banuje, že tomu dáš outplay. My jsme si povídali právě přes Skype, ty vole, úplně easy, vole. Teď on má takový cooldown na tohle a tohle a já, jo jo, má. Jo. OK. Vraj má, no, počul jsem o tom, já ho banujem. Já si pamatuju prostě jenom cooldowny dole na botu, jo, jako si nepamatuju nějaký cooldown na ultinu, vole. Oni má tolik, ne, tak easy dáš na mě shield, tím to pokrém, vole, a pak ho vybustujem, vole. Opět, OK. Paráda. OK, takže Vlada, uvidíme, hej, či se ještě bude banovat. Já neumím Vlada odhadnout, já ho neodhadnu. Mm. To je prostě top, to je top line a to je ode mě fakt hrozně daleko, hej, neodhadnu. Tak teoretické mid lane. Spíš už potom otázka zeptat se topařů ze všech možných divizí. Mm. Já to asi správně tak, že ho přestanem banovat a uvidím, a uvidíš, co keď to ho někdo pikne, no, čo to bude. Jako, popravdě já už jsem ho taky dlouho neviděl ve hře, jakože by ho někdo pikoval, takže... Mm. Takže možno by bylo na čase, zase to je něco, možno, že to je něco jako Malzahar, že nikto ho nehrá, ale keď si ho někdo pikne, tak jsme v prdeli. A tak to je jako Illaoi, že jo, to prostě a Illaoi, přesně. To nemá cenu banovat, nebo Nasus, jako reálně Nasus je strašně OP, on je strašně silný, a vždycky byl, ale musíš ho umět strašně dobře zahrát, jakože, taky ten Nasus je jednoduchý na zahrátí, jakoby, jako basic, a je hrozně těžké na zahrátí jako na master, no. No, no, že jednoduché je naučit se základy, ale už těžké je hrať ho jako pán. Přesně tak, vidět, kdy máš týpknout, když si můžeš dovolit odejít z farmy a tak dále. Přesně, přesně. Něco jako já, například, keď ho hrám AP a rozbil jsem kleda tak, že chudák ani nevěděl, kde má toho papa, ono čo to je, tu jaštěricu. Já jsem hrál taky na suse AP na midu a dal jsem Ečko a zabil jsem enemy midaře prostě, na tři Ečka. A mne sa tak páči, keď som hral proti tomu Kledovi, lebo ja som to vždy dal tak, že to Ečko išlo presne na stred a on kým z toho ušiel ešte dostal Thunderlord. A skrátka on bol vždycky, mal asi tak štvrt healthu, kým mu odíde ten tá jašterica, čiže potom mi stačilo zase dať len jedno Ečko a už bolo prdeli. Takže bolo to celkom okay. Chybné. No ale... Tam teda vlastne zbejvá jenom jaso, si šampiónu. Áno, no... V podstate zvýšili mu attack speed základný, ale znížili mu pridávanie attack speedu za každý level. Ďalej mu zmenili ultu, že aplikuje bonusovú penetráciu armoru len keď mu to kriktne. A opravili nejaký bug, kedy mohol ešte predtým ako... Teda on pustil ultu a skôr než ulta začala robiť damage, tak dal ešte jeden auto attack extra, ktorý tam nemal dať. Čo no, bolo tak cca 300 HP na toho enemyho a ešte ak mu to kritlo, tak to bolo GG. Hmm.
Já jsem jako hrozně rád, že Yasuo nerfuje, já to řeknu jednoduše prostě. Čím víc nerfů na Yasuo, tím méně Yasuo main hráčů, který já potkám. A tím mám zdravější, jakoby zdravější nervy a jsem víc v pohodě a svět je plný mačiček a koček do češtiny a motýlků. Kočičí, A prostě svět je takový, jaký má být, protože prostě Yasuo main hráči jsou banda kreténů, který jenom flamí, nic nedělají, feedí, a pak jedna přesně hra tak. za týden se jim povede zahrát, a to je vždycky, když ten Yasuo je proti mně. A jak pak musím, vole, se vypořádat s Yasuem, co má 15-0, a i kdyby si byl totální kreten, tak na to kvéčko delíhneš každýho. Jo? Jasné, A jasné. jako za supporta fakt není prdel trefovat za treše Ečko, tak abych mu předložil to jeho skurvený proskočení. Protože to je jako jediný, jak ho můžeš zastavit. Zastavit, Přesně tak. jakoby, když on dá Ečko, jak mu ho přerušit. A to je strašně těžký a jediný, kdo to může dělat, je support. A je to fakt hrozně těžký a ještě když ho ty dementi nafidí, tak ty vole. Tak, ja som mal dneska, som to aj písal do toho nášho klubu, prvýkrát za tento rok som mal v týme Yasua, ktorý nás surovo poťahal. A ti pořád nevěřím. A tak si môžeš pozrieť, vlastne veď si pozri ten môj replay. Ako mňa si veľmi nevšíma, lebo som to hral fakt zle. Po opici, zaspatý, zničený. Ale ako fakt ten Rimovi, Yasuo, nerozhodl. akože ten Yasuo mal taký ten náznak Yasuo maina, že už potom išiel sám proti siedmým, dobre, že nie. Ale našťastie väčšinou to aj uhral, ale vždy, ak zomrel, tak minimálne dvoch zobral so sebou, takže potom my sme to dokázali nejak už pozametať. Ale podľa mňa, no z toho, čo som videl, tak teraz zase, hej, bol to silo Early League, čiže možno, že len hral proti nejakému slabému to plénerovi, nafídil sa a bol OK, pretože nafídený hoci kto je fakt dobrý a silný. Ale ako mne nepripadal ten Yasuo, že by ho nejak nerfli a že by to stačilo. Ale zase bol nafídený, no. Neviem, či tieto zmeny budú stačiť, lebo ešte stále vidím aj na fóre ľudia plačú, že Yasuo je skrátka OP a broken. Podle mě to bude stačit, protože ho přestanou hrát profi hráči a většina těch Yasuo mainů jsou lidi jako je Riven Mind, prostě hrajou, protože viděli video od Gosu, teda od Gosu a od Boxboxa. No, ale ja si aj tak myslím, že to nebude stačiť, že v solo queue určite ešte Yasuo ostane, pretože všetkých Jo, baví, jako... všetkým sa páči, všetci sú s ňou na sračky, ježiš, také outplay idem dávať a no. Potreboval by väčší nerv podľa mňa, pretože on v podstate sa teraz stavia podobne ako Eko, že nie na AP samozrejme, ale takým štýlom, že v podstate kupuje jeden alebo dva tank Ale itemy. zas, jako ono, já ho taky tolik už nepotkávám, já nevím, no, jako tam dole, když jdu fakt smurf, tak jako tam ho vidím furt, ale No, jako ja to tiež vidím furt. když jako fakt jdu zase na ten svůj main, tak ho zase tolik už nepotkávám. No, tam už ľudia vedia hrať proti Yasuovi a nenafidia ho zvyčajne, Když ho alebo jenom nenafidí v early a pak už je to v pohodě, že jo, to no. je taky ten princip jako u Dravena, nefidni to v early a bude to dobrý. Presne tak. Čiže toľko asi Yasuo, uvidíme, podľa mňa ešte dostane nejaký ten nerfík, ale možno, že až po Worlds. Za mě je spíš jako hodně mnohem lepší ten nerf na Frozen Maletu, který přišel. Práve kvôli Teda... Yasuovi. o, spíš jakoby kvůli jako, no, Gnarovi, taky Nasus z toho bude trpět. Vlastně všichni z toho budou trpět, co je stavili. A Hej. reálně za to stavili skoro každý tank, který potřeboval mít jakoby jako trošku Si nejakú utilitu trošku. Tak, tak. Ono v podstate Yasuo to teraz kupuje. Takže asi aj kvôli tomu to zmenili. Čiže, no a ešte aby aj ľudia vedeli, aká zmena. No má to nový recept, že už sa to skladá z tej Jarum's Fist, Giant's Belt a 900 goldov. Cena je nezmenená. Akurát, že už to dáva len 30 damage, čiže minus 10 a pridáva to 700 bodov života, čiže tomu zvýšili o 50. No, neviem, či to bude stačiť. Určite to pocítia tie tri postavičky, čo to kupujú, ale Ano, to kupuje mnohem víc než jenom tři postavičky. no veď hej, ale neviem, podľa mňa ten item nikdy nebol dobrý. Za tú cenu tie staty podľa mňa sú dosť zlé. A hodí sa to fakt len na špecifických ľudí alebo na špecifické príležitosti. No to jo. Akurát, že toto tie špecifické príležitosti ešte viacej, no nie že zneguje, ale spraví ešte horšími, pretože máš šancu, že aha, teraz potrebujem Frozen Mallet a odrazu na, je horší. Ale tak očividne to bolo potrebné práve kvôli tým prohráčom, ktorí to zneužívali, No, takže to je OK. asi tak. Tak ako napríklad zneužívali, čo Nevím. nechápem, Relic Shield. Ale tak to nebylo zneužívání, to je o tom, že prostě poukliny neexistují, že jo.
Díky bohu, protože já s Poukline jsem nahrál na botu hovno, já hrál jenom Lulu. A to jen prostě protože byla jako jediný, co mě z těch Pouk šampionů bavilo. Hej. A vlastně díky tomu reliku jsme se jim vyrovnali, ale ne díky reliku, ale díky jiným věcem, že jo. Ten relik řeší jenom nějaký povrch, neřeší tu ten pravý důvod toho, proč prostě na botu dominuje Thresh, Nautilus a Braum a takyhle ty, že jo. Ty dominují kvůli abilitám a kvůli tomu, že oni z Thrashe prostě dělají monstrum. Já jsem Thrash main a nevadí mi to, užívám si to, jo. Ale je pravda, že prostě z Thrashe udělali monstrum, protože oni ho buffovali postupně. Jakoby, že přidáme mu duše, přidáme mu tohle, přidáme mu lepší útinu, přidáme mu tamto. Přerobíme částečně itemy, aby se měl líp. Jo? A oni udělali hromadu různých buffů, který se ho vůbec netýkali. Pak udělali nějaký dva, tři, který se ho týkali a dohromady to z něj dělá naprostý monstrum na té botlince. A oni si myslí, jakoby, že tím relikem šídlem ho vylepší, jakoby, že to zachrání. Jo? To samý se týká i Leony, jakoby i jí se částečně taky týká, spousta těch buffů, různých těch itemů na tanky a tak dál. Mm-hmm. To samý i Nautilus, jako toho i buffu jako přímo, ale taky jako myslím, že prostě Thresh, Leona, Nautilus, taky ty šampioni, který ty i když to brutálně posereš, tak stejně furt něco děláš. A pak tu máš Karmu, Lulu, který prostě, byť s nima se snažíš něco dělat, a hraješ to perfektně, tak prostě stačí jeden dobrý hook od Thrashe, nebo jedno EQ combo od Leony s Včkem, s tou skurvenou pasivkou, která jakoby je hodně silná, a ty prostě skončíš. A skončíš i proti mnohem horšímu hráči, který prostě, já nevím, který se tam nechává celou dobu poukovat, není schopný uhnout jedinému skillshotu, ale on prostě dá to jedno jediný combo a rozseká tě, protože prostě ta pouk kombinace je úplně v hajzlu. A protože vyžou na botu, já to vždycky říkám furt na botu, je prostě ten trůhelník, pouk, kill, pouk, sustain, kill, jakoby, že prostě je míň než pouk, sustain je víc než pouk, a kill je víc než ten sustain, tak prostě tam je problém, tam je prostě problém toho, že jakoby ten pouk z té rovnice dali pryč, a najednou tam prostě, proto tam dominujou, že jo. Jakoby ty kill laney, že jako je právě Thresh, Leona a podobný. Ono v podstate ten nerv je zase taký ten, že dáva to len o 5 bodov menej života. To doplňuje, že už nie je 20, ale len 15. Ale zase je to o tom, že 10 minút si na linke, tým pádom zase to dáš možno o 100 healthu menej doliečiš, čo je v podstate 3 autoataky a môže to rozhodnúť zase o niečom v tých vyšších sférach hry. Ale no, ja osobne ale napríklad, čo teraz skúšam je, že rushujem ten Targon's Brace, pretože ten nenerflí, že hneď ako mám 500 goldov, tak idem domov, pokiaľ nás poukujú alebo čo, aby som práve vykryl ten nerf Relic Shieldu. No. Že potom mi to v podstate oddiali zase Sidestone, takže v podstate teraz už to nie je o tom, že respektive teraz sa už musím rozhodovať, či idem počkať na Sidestone a či mi stačí ten Relic Shield, alebo či potrebujem fakt ísť rýchlo na Targona. Oni tím trošku pozastaví nejaký ty určitý supporty, ktorý nemají heal, ale takovej Tarik je furt dominantný, že jo. Určite. Tarika to nezastaví. Alistara to nezastaví, že jo. No, lebo oni majú heal už v kite, takže oni nepotrebujú. Jedinej, kto môže, no jasne, ale jedinej, kto teď bude mít použiteľný, je Sion. To je pravda, ale takže, možná sa z tých 54% dostane zase nejakých 50 win rateu. Možno, uvidíme. No dobré, a poďme to ešte ukončiť. Máme tú poslednú dôležitú vec, na ktorú si treba dávať pozor. Odteraz, ak je niekto nesmrteľný, bude mať okolo seba, okolo toho HP baru na vrchu, taký zlatý rámik. Už som si to všimol, je to aj keď skončí hra, aj keď je niekto teda ako nezraniteľný. Takže v podstate len si dávajte bacha, ľudia, a všímajte si, kto má okolo seba zlatý rámik a nepúšťajte na nich zbytočne ability alebo nehačte tam nejaké skillshoty, lebo sú nesmrteľní. A platí to aj pri zóny, pri v podstate fakt pri všetkom. U všeho myslím, že to platí. Pri všetkom, čo spôsobuje, že nedostaneš damage. Čiže teoreticky aj Kled, keď zoskakuje a naskakuje na jaštericu, tak by mal mať ten rámik okolo seba, ale ešte som ho nevidel v hre, lebo nikto nehrá, tak netuším. Tak. No dobre, tak toto bol náš veľmi krátky patch report 6.18.
Aj, a ja by som veľmi rád ľuďom predstavil náš tip týždňa. Čo ty na to? Určite. Here's a tip. Takže dnešný tip týždňa sa týka Summoner Spellu Teleport, pretože ešte stále vidím ľudí toho používať zle. Takže prvá vec, priatelia, čo si treba uvedomiť, že teleport už nedáva nižší cooldown, keď sa portnete na väžu. A ešte stále vidím ľudí, ktorí sa úplne zbytočne portia na väžu a oveľa lepšie by možno, že spravili, keby že sa radšej portli na miniona, ktorého ide nepriateľ lazhitnúť a tým pádom mu zakážete aspoň CS a ak ho náhodou aj lazhitne, vy mu môžete dať nejaký auto a tak trade a podobne, takže treba to len využívať a netreba sa spoliehať na to, že stále treba teleportiť na väžu, pretože už to nemá zmysel. Takisto veľmi dobrý tip, ktorý nevidím veľa ľudí robiť je, keď potrebujete zničiť väžu a je to v podstate vhodné alebo bezpečné, tak je tiež dobré teleportnúť sa na miniona, ktorého fokusuje väža, pretože vtedy je ten minion nezabiteľný a tým pádom väža strieľa na strely možno aj 4 rany práve do toho miniona. A v podstate s tým nerfom teleportu, ktorý prišiel, že už trvá o sekundu dlhšie, tak je to viac menej ešte lepšie, pretože máte o sekundu viac času zničiť tú väžu. Takže to je to len tak, mať to na pamäti. A posledný tip ohľadne teleportu, mám tu vypísané veci, na čo sa dá teleportovať. Takže vlastná väža, vlastní minioni, Aničkin Tibers, Elisiny pavúci, Heimerové vežičky, Džinové pasce, Kalistin, ten Sentinel, ten duch, čo tam chodí, Leblankin klon, Malzaharov Voidling, Mordého ducha, čo má z ulti, takisto na Rek'Sai tunel, Shakov box, Shakov klon, Teemov hríb, Wukongov klon, Yorikovi gúlovia a aj tá Maiden z tej ulti, na Zakové bloby a na Zairine kvety, tie vyrastené, nie na tie seeds, na tie semienka. Takže to sú všetko veci, na ktoré sa môžete teleportiť a využívať to vo svoj prospech. Dobre, toľko tip ohľadne teleportu. Profík, ty k tomu asi nemáš čo povedať? Tipy sú tvoje záležitosť. Výborne, to som chcel počuť konečne, aspoň raz vyzerá, že niečo naozaj viem a som múdry. A poďme sa teda pozrieť, aký budem múdry pri našej hlavnej téme. The hole I dig, it is for you. Nový Yorick Mori, to je hlavná téma dnešného dňa, pretože dlho očakávaný a sľubovaný rework po koľkých 5 rokoch konečne je tu. A tým pádom Yorick, ktorý bol jediný šampión, ktorý bol zakázaný v tej týždňovej rotácii hrdinou zdarma, už konečne bude dostupný aj pre ľudí, ktorí ho nemajú kúpeného, pretože už je vraj zábavný, už je vraj super, skvelý, prerobený, úžasný, nový a či je naozaj tak super, ako o ňom Rajo tvrdí, to sa uvidí za chvíľu. Takže ja by som začal možno nejak tak povrchne tú grafikou jeho novou a príbehom. V podstate v príbehu toho veľa nezmenili, skúsim to samozrejme udržať veľmi krátke. Stále je to hrobár, stále rieši nejaké duše, akurát, že čo mu pozmenili je, že on vlastne už ho začlenili do Shadow Isles, pretože predtým bol síce tiež zo Shadow Isles, ale akože tam nemal čo robiť v podstate. No a teraz on bojuje proti korupcii týchto ostrovov s tou samotnou korupciou, preto si vyvoláva duchov zo zeme, v podstate tí gúlovia a to všetko, to sú ľudia, ktorých on pochoval. A v podstate... Jenom na rýchlo k tomu príbehu, nebyl on první úplne z toho ostrova? Neviem, či Maokai nebol ešte pred ním. Jo? Ale nie som si istý. Já se schválně seřadím v shopu, zatím pojde, protože, protože jestli byl fakt první, tak pak jako logicky by tam neměl moc co dělat, že jo? Protože tam nikdo nebyl v té době. Tak je ono pôvodne Shadow Isles boli akože normálny pekný ostrov, krásny. A potom ten Ruined King, ktorého meno nikto nevie, ale máme ten item, ten meč, tak on to celé tam nejak posral a priniesol korupciu do celej zeme a všetko sa to zosralo tam. Tak Maokai byl doopravdy první. No. A... sa omlouvam. Pohode. Až po Malkovi třeba vyšiel J4. Mhm, čo je tiež zaujímavé. No a vlastne len to dokončím, že teda Yorick, tak ako Maokai tiež chce akože vrátiť Shadow Isle do tej pôvodnej peknej formy, akurát, že on bojuje ich vlastnými zbraňami, čiže tými mŕtvolami a tým, takže je to celkom zaujímavé. Lopatu, ak si si všimol, mu spravili veľmi veľkú, pretože to je symbol rádu nejakých mníchov, čo to takto pochovávajú tam. A čo sa týka celkovo, zväčšili mu model, je taký tučnejší, väčší, ale
je celkom zaujímavý, mne osobne sa veľmi páči a čo sa mi strašne páči, ja mám na neho Pentakill skin a keď mu dáš vtip, tak začne hrať na, nie, keď mu dáš tanec, tak začne hrať na gitaru úvodnú pesničku z Pentakill albumu, úplne tú basu tam začne dávať, že to je úplne super. Tak to je dobré, tak to sa im povedlo teda. To je fakt perfektné a horší, dobre sa tým BMuje. Mnohem horší sú ty animace. No a takže ako to kvéčko, jak ti tam švihne to lopatou přes hlavu, tuším, že to je kvéčko. Kvéčkom, hej. Tak vypadá úplne stejne ako Nasusová animace kvéčka. On celý ten Yorick vypadá, kdyby vzali základní model animace a na to natáhli toho Yoricka a máš prostě na suse. Já nevím, jestli si z toho všimnul, ale fakt jako... V podstatě máš pravdu, keď se na tým zamyslím... Myslím, že on zvedne vždycky tu ruku a taky zatočí tou hůlkou. Když dává na sus, dává Ečko a ten Yorick taky tak dává tuším Bčko nebo něco takého. Hej, dvojité Bčko, ne, Ečko má tiež to... Jo, ja na diaľku, hej, ten skillshot. Takže teoreticky fakt je to len vlastne prerobený Nasus. Prezlečený. No je, ako jenom tie ability ako vypadajú úplne stejne. Hej, hej, to a si budem teda... musieť pozrieť. A tie malí prckové, co sa vyvolávajú, tak tie ako jediní sú asi originálni, ale ako zbytek. To môžeš zase prirovnať k Voidlingom od Malzahara, keby si chcel. Kvečko je, že to, že ty minioni na tebe zaútočí, že jo? Áno, áno. A on tam zvedne tu ruku a to je, jak kdyby to byl na sus, vole. Ale... Včkem mlátí, jo. Takže se podívám na to, jak vyvolává Včko, že... Včko to nevypadá jak na sus, ale tak vypadá... Já vím, Včko, když Vek řekne, aby minioni na tebe útočili, tak vypadá jako když na sus dává na tebe Včko. A pak když se drbne tou lopatou přes držku, jak je to, když na sus dává Včko. Takže je to konšpiračná teória. Yorick je prezlečený na sus. Ty modely, áno. Okay. Super. Takže model máme vybavený, no a čo taká rola? V podstate s týmto novým kitom mi to príde, že je vhodný fakt len na top. A support. A support, pretože má ten hard CC. Teoreticky aj do džungle by mohol ísť. Jako lidi ho tam hrajou, ale... Len tam je problém, že v džungli tam nemáš tie hroby a toto, že tam si nevyvoláš tých gulov svojich a to je veľký problém. Čiže podľa mňa v džungli sa bude hrať už len buď ako troll, alebo len aby si si vybral bedničku na hextech a inak. Akože ostane len top lane, možno ešte mid lane niekto by ho mohol hrať, alebo teda ten support. Takže to uvidíme. Ja som hral ako support a celkom sa mi to páčilo. No a poďme sa teda pozrieť na tie jeho ability, aké má. Kde je Yorick? Prečo ho tu nemám? Nevieš? Netuším, ale mám začít povídat? Nebo to zvládneš? No, tak môžeš ja začať neznám, tú pasivu. Ja ho nehral. Jaj? Ja ho nehral. Ja dopočíraš tak, tý počkej, témat už to mám, už to mám, už to mám. Protože vlastne ty si Yoricka měl natáčet, když ja som tady nebyl, že jo? Nie, to bol Kled. Já myslím, že to byl Yorick. Ne, nebudu se s tebou hádat. Okay. Ale šampiony si vždycky nechávají, když tady nejsem. OK, takže pasívka. V podstate, po novom, vždy keď Yorick niečo zabije, alebo niečo okolo neho zomrie, tak sa máte šancu, že z niektorej mŕtvoly po nej tam ostane nejaký taký náhrobný kameň. S tým, že z toho si potom viete neskôr vyvolávať gúlo pomocou kvéčka. Čiže viac menej pasívka... Predtým bola oveľa lepšia, pretože bola, že o čo viacej minionov má Yorick vysumonených, o to menej damage dostávaš. Teraz je to čisto také RNG, respektive ono ti to dole ukazuje, že kedy sa spavne ďalší hrob a to číslo sa stále zmenšuje. Akurát, že ja keď som to skúšal, tak na začiatku tých gulov ani nevyvoláš, pretože tie hroby tak dlho trvá, kým sa jeden spraví, že dovtedy ti ďalší zmizne a ty potrebuješ minimálne 3, aby si si mohol vyvolať tých gulov, takže early game, ja to chápem, že aby to nebolo veľmi opresívne, aby ťa tam neumlátil a nepušoval príliš early, ale ako je to v podstate, ako keby aj nemal pasívku prvých 10-15 minút. No a teda tá pasívka priamo súvisí aj s jeho kvéčkom, ktoré v podstate, ako si hovoril, je kvéčko ako bolo predtým, že len ti jebne lopatou po hlave za trošku väčší damage. No a zároveň okolo teba sa urobí taký veľký kruh a v dosahu toho kruhu, pokiaľ sú minimálne 3 tieto spomínané náhrobné kamene, tak opätovným stlačením kvéčka vieš vyvolávať
toľko gúlov, koľko máš tých hrobov okolo seba a tí gúlovia v podstate idú za tebou a útočia na všetko, na čo ty zaútočíš. Vlastne. Akurát, že problém je, že je to tak trochu RNG, pretože niekedy skrátka útočia na niečo úplne iné, ako ja útočím a skrátka ja nechápem, ako tí gúlovia fungujú. A rovno spomeniem aj Ečko, preskočíme dvojité Včko, pretože Ečko je v podstate skill shot, ktorý plošný, ktorý vieš trafiť, dáva to damage a spomalenie a zároveň keď tým niekoho trafíš, to je jedno či minion, monštrum alebo nepriateľ, tak pokiaľ máš vyvolaných gúlov alebo tú svoju ultimátnu tú maiden, tak oni by mali zaútočiť práve do toho, koho si trafil svojim Ečkom. No a problém, prečo, ktorý s tým ja osobne mám, je, že je to strašne RNG, keďže je to plošné, keďže je to plošný damage, ty môžeš trafiť miniona a šampióna a buď to majú zabugované, alebo to fakt je len o náhode, ale hockedy sa mi stalo, že tí idioti začali útočiť do minionov a nie do toho šampióna a chlapec mi odkračal preč s 5 heltami. No jasne, no. Takže zatiaľ, čo to Ečko je super a hlavne aj na supporte, lebo je to spomalenie plošné, vravím, je inteligencia tých minionov mi príde strašne nedokončená, nedomyslená. No jasný, no. No, ale čo je pekne domyslené, je jeho dvojité Včko, Dark Procession, čo je v podstate, ako to nazvať, pasca. Vytvoríš si stenu okolo nepriateľa a on s nej nemôže odísť. Kruh, ze ktorého nemôže utíť jenom flashem nebo nejakým skokem. No. Respektíve takto, môžeš to rozbiť. Ono na začiatku to má dva healthy, čiže potrebuješ dať dva autoataky do toho, aby si z toho mohol odísť a postupne sa to vyskaluje až na 4. Ale hej, každý dash, flash a takéto srandičky ti z toho utečú, čiže nehodí sa to proti nejakým Lucigáňom a Gravesom a takýmto srandistom, čo veľa skáču, alebo proti Kaliste, určite by to nemalo význam hrať a chytať ju do toho. Ale čo sa mi páči, že ono je to brané, nakódované ako stena, čiže Gnar do toho môže niekoho šlahnúť a Vayne do toho môže použiť kondem. To je dobrý, no. To je úplne super, no a posledná vec, tá jeho ulta je strašne na hovno. To je tak zlé, že ja ani neviem, kde začať. Skrátka, on mal tak geniálnu ultu, že niekoho oživíš, alebo ostane dlhšie živý, alebo skrátka môžete hrať 6 proti 5, paráda. Oni namiesto toho spravili, že to ultou vyvoláš nejakú brzdu, ktorá je absolútne retardovaná a chodí si ako chce, útočí náhodne. Hele, já mám takový hráčský vtípek. Mně přijde, že to Erko vyvíjeli v Bethesdě. A teď pro lidi, co tomu moc nerozumí hrám, tak Bethesda je firma, která vyráběla hry, jako je třeba Elder Scrolls, ještě stále vyrába. Přesně tak, nebo Fallouty a všichni, co hráli Fallout 4, ví, jak ten debilní pes vám dokázal skurvit celý den. Všichni si vzpomínají na toho super koně ve Skyrimu, který uměl vylíst na všechny stěny. Hlavně ty kolmy, pomalu i na strop, dokázal líst. A všichni ví, že v okamžiku, kdy si loadneš hru a objeví se tam logo Bethesdy, tak ví, že toho kompaniona nebudeš používat. Prostě ho nebudeš používat, úplně ho budeš ignorovat, protože i kompanioni ve WoWku, ve hře, kde jenom chodí za váma, mají víc inteligence než tyhle hovno, který vám dělá Bethesda. A teď jestli, když někdo srovná kompaniona z Bethesdy s něčím, co je v LoLku, tak to znamená, že je to fakt hodně špatný, ale je to fakt hrozně špatný. Já jsem to viděl, Jorik, já jsem viděl ve třech hrách a pokaždý ten duch dělal úplně, jednou prošel skrz zeď. To jsem vůbec nepochopil, prostě skrz zeď prošel, hitnul mýho spoluhráče a pak zmizel. Prostě zmizel, on se přemístil zpátky. A to bylo už jako, to nebylo hned den potom, to bylo jako nějaký 3-4 dny po vydání, jakože by to, že vyšel i nějaký ten mikropatch, že jo, který osvědčil lidi ani nevšimnou. Hej. A fakt je to zlý, nefunguje to. Občas třeba on ti má dát auto a tak místo toho se otočí, vrátí se a pak až ti dává auto a tak jakoby zpětně. A tím ztratíš, že nějakou jakoby třeba dva autoataky, tak on ztratíš. No, alebo moje obľúbené, že prejde okolo minionov, má ich uprdele a začne utočiť na vežu, je tam sama, dostane tri facky, zdochne a ty si použil práve svoju ultu. Úplne k ničomu. Akože takto, ono... Ono dokonce to, neviem, jestli to takhle je furt, ale vím, že třeba ešte v pátek, když som hral, tak to začalo preferovať tú vežku místo mne. Ja som měl nějakých 200 hápek, jako asi bych ten damage bych přežil podle mě, jo, protože jsem měl ještě heal, ale on
šel do věžky a já jsem stál vedle a backoval jsem. Zajímavé. Ono v a to podstatě... Se ani, ono se to asi ani nedá ani ovládat, ne? Ten duch. Nie, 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 ona sa hýbe sama od seba a útočí sama od seba. Tak mají a tak teoreticky, špatnou, teoreticky je to potrebné, pretože ono, ty keď zautočíš do toho, do koho útočí táto tvoja ultimátna srandistka, tak spôsobuješ bonusový magic damage na základe enemyho max healthu, čiže je to dobré proti tankom. Hmm. No len problém je, že keď tá brzda začne útočiť do veže alebo do niečo úplne iného, tak si no. skončil, ty nemáš ultu vlastne. No jasný, no. A práve na tom je to na hovno, že ty ju nemôžeš ovládať, že keby to bolo naopak, že do toho, čo zautočím ja, útočia ona. Paráda, super, a kľudne jej znište damage. Hele, ale toto je na hovno zkrátka. Já si myslím, že to, já si myslím, že ten Yorick, to je to, co Yorick je příklad toho, jak se Rework může posrat, no. Mm-hmm. Poppy byla příkladem, jak se, no i když Poppy, jako popravdě mi se ani nelíbí ta ultina od Poppy, jo. Jako já mám prostě pocit, že ty šampioni, byť je nikdo nehrál, tak furt byly originální, vždycky si po nich mohl šáhnout, protože byli zábavný a byť vypadali trošku zastaralé. No. Vůči tomu, co se teď vyrábí, tak bylo, já nevím, jestli to je u mě třeba nostalgie, ale bavilo mě je hrát. A neumím si prostě jako vadí mi ty reworky. Fakt u některých šampionů jsou potřeba, říkám, že jsou potřeba, ale vadí mi. No a Yorick je právě jeden z těch důvodů, který mi vadí, protože já jsem třeba Yorick jen tak ze srandy si občas zahrál. Mm-hmm. A teď jako já ze srandy si ho fakt už nikdy nezahraju, protože už to není ten Yorick, že už to pro mě tenhle ten šampion nemá nejmenší jako, já k němu nemám vztah, pro mě nic neznamená ten šampion. Ako ja si ho zahrám práve kvôli tej stene a tomu slovu a kvôli tomu, že hrá Pentakill a to je skáka najlepšie, keď stojíš uprostred linky ako support a hráš na gitare a nasieraš tým ostatných. Jo, okej, okay, to jo, ale... ale inak ako tiež... Víš, co myslím, akože proste... Chápem ťa, presne ťa chápem a naozaj nie je to postava, ktorú by si hral len tak, zo srandy. Přesne tak, ako reálne třeba i Panton, už akoby z mechanického hlediska, z toho, co má za ability už vypadá trošku zastarale, že jo. Jako trošku se bojím, že ho taky budou reworkovat, protože on jakoby na té řadě určitě. Se, že ho později se tam dostane, protože jako ta ultina je zastarala. Ta ultina je do doby, když skoro všichni šampioni neměli escape, jo. To samý i jako Maoka je po částečném reworku, kdy jako trošku částečně měli ultinu a tak dál. No. A taky už vypadá trošku zastarala, ale přitom ty šampioni do určitý míry do té hry zapadají. A to byl i ten Yorick, on taky vypadal zastarale. A kdyby mu dali jenom prostě nový grafický háv, tak by to bylo super. Mm-hmm. Jako, no, ono, problém byl v tom, že lidi to nebavilo, že ono bylo aj také memečko, že jediný důvod, prečo hráš Yoricka je, že ty sa sice nebudeš baviť, ale ten nepriateľ bude ešte sa menej baviť ako ty. Pretože v podstate ty si len spamoval dvoj TVE jemu na hlavu, on s tým nemohol nič robiť. Ja si pamätám, keď som hral Trindu proti takémuto Yorickovi, ja som nemal čo robiť celú hru, pretože VE pol života v prdeli. A že fakt akože bolo to, bolo nudné hrať proti nemu aj za ňo, pre veľa hráčov. Mne osobne to vyhovovalo. No a teraz je síce zábavnejší, ale je tak fekálne RNG a to, a tá umelá inteligencia jeho pomocníku je tak na hovno, že je nehrateľný v podstate. Pokiaľ nie, akože ale... keby si chcel fakt surovo, že idem sa naučiť hrať Yorika, idem hrať Rankedy a neviem čo. Ja to řeknu jednoduše. Důvod, proč třeba Mordekaiser má jakoby toho svého pomocníka na ovládání, není z důvodu toho, že by to byla nějaká super mechanika, která tady nikoho před ním nenapadla. Ne, je to z důvodu toho, že prostě v době, kdy vycházel Mordekaiser a dělal se na něj ultina, bylo naprosto nemožný naprogramovat nějakýho kompaniona v rámci MOBA hry, aby fungoval sám od sebe. Mm-hmm. A mně přijde, že jako Riot asi zapomněl, že ta doba je furt, protože jako je to fakt hrozný, je to strašný. Je to hnus a grafika super a tím to hasne pro mě. Mm-hmm. A zahraju si ho na supportovi, ale tím to je jediný, co já na něm budu dělat. Zahraju si ho na supportovi, abych měl nějaký for fun pick, ale třeba Sion byl super rework. Mm-hmm. Taric super rework. Nevím, kdo tyhle ty týmy dělal, nebo co za týmy to dělali, a ty by měli dál dělat reworky. No, ne... oni mají dva týmy, čo robí reworky. No, tak bohužel asi jeden z těch týmů dělá Siona a Taricka, a ten druhý tým ho dělá Yorick a volá Poppy. No, tak... Ano, ano, oni to mali aj v nějakom, bohužel teraz to asi nenajdeme rýchlo, ale oni mají dva týmy, Ačkový a Bčkový, který robí
reworky. Aha, tuto to mám. Team A urobil Ryza a teraz ide robiť Varvika. A Team B urobil Yorika a ide robiť Galia. Čiže ak máš pravdu, tak Galio bude tiež úplne na hovno a Varvik by mal byť dobrý. Pretože nový Ryze není zlý. V podstate nový Ryze je podľa mňa super. Pretože má 5 kombo vecí, ktoré môže robiť. Podľa toho, aká je situácia. A tá ulta vie, aká je, ale není zlá. Je zábavná. Dobre sa na to pozerá, na tie pleje. Na surprise genky a podobné tieto srandy, ktorý je plná YouTube. Takže typujem, že aj Varvik bude dobrý a tým pádom Galio by mal byť zase nejaká hovadina. Takže, no. A som Galio je dobrý. Mne přijde, že i ako má aktuální ultinu, že je fakt ako... Hej, len ľudí nebaví, lebo je nudný. Zvyšok jeho kitu je strašne nudný a tú ultu mu zrušíš hociakým lukapom. A tak ako dělat zábavnýho šampiona, ty vole, ako Sri Leona, pro mňa taky není zrovna extra typ zábavná, vole, taky nikto nechce reworkovať. No, lebo ono je to zábavné, vieš, dať EQ, nabehnúť tam, nikto ti nič nerobí a potom dáš tú ultu, že ako, je zábavnejšie ako Galio určite. Dobře, má také akčnejší kit, vieš. Varvika chtějí předělávať, že? Hej, ale len tak mierne, že chcú mu pridať nejaké veci, aby mohol genkovať pred šeskou a nechcú mu veľmi zvyšovať tú základnú náročnosť. Reálne za to přijde ti, že by Warwick byl zábavný, nebo Mastery, že by byli top zábavný? Nie sú. A také nechtie reworkovať, kurva, ty šampióny nechaj. A, Rito, please. Ale oni kdyby vydali Yorika a pak by udělali nějak, jakoby předělali by jenom nějak, nebo zase, kdyby toho Yorika nechali, toho starého. A předělali by lore, že by třeba měl nějakýho bráchu nebo někoho, nějakého učedníka. Kdyby mu třeba udělali učedníka a udělali by z toho novýho, jakoby... Yorika. Něco takového, jen by třeba i trošku by upravili ty ability. Mm-hmm. Tak by to vypadalo líp než tohle, protože by si tam měl jak starýho Yorika, tak by si měl tady nějakého učedníka. A z hlediska lore by to bylo nějaké jako zlepšení a z hlediska... tý funkcionality by to bylo zábavnější. Yorika by furt hráli jenom nějaký main hráči a lidi, co chtějí někoho nasrat. Hej. A toho novýho by hráli lidi, co se chtějí bavit, ale prostě já se ani na tom novým nebavím. Hmm. Ono problém je, že ono týmto novým Yorikom zabili aj tu kompozici, že máme 6 lidí v týme. A jeho to ani nebaví jako nikoho, koho jsem jako poslouchal, že by ho hrál tak jako, že by zna říkal, o, to je super, tyjo, taký outplaye, to je těžký to hrát, nebo něco takového, co třeba lidi říkají, když hrajou Lee Sina, toho blbýho Yasu a Thresha, cokoliv, jo. Tak prostě, když někdo hraje Yorika, tak si spíš se mnou povídá a řeší hovna, než jako no, to, že hraje. Já bych som povedal, že nový Yorik, teraz je nový, tak se bude hrávat chvíli. A pak úplně nezapomnění. A potom ho nerfnú trošku a nikdo ho nebude hrávat. A na LCS ho neuvidíme, pokiaľ nebude kurovsky prebafovaný, protože to RNG a hlúpe miniony, které má, mu to v podstatě celé, mu kazia jeho... schopnosť hrať na profesionálnej úrovni, pretože ty nemôžeš zobrať, keď ti ide o prachy a o tvoju prácu, nemôžeš zobrať do hry šampióna, ktorého ulta možno pôjde úplne do prdele, ktorú možno nemá ultu. To proste... Je to 50 na 50. To ale to ti je opäť k ničemu, no. To proste... No. To nepotrebuješ to používať. Nechceš to používať. Presne tak. Jednosť. Však ja som v podstate ešte aj v bodhre som ultu použil asi 2-krát v živote, pretože nebol dôvod. Přesně tak. No, takže jsem v podstatě trošku... Myslím si, že už jsme vyčerpali totálně. Myslím si, že ano. Protože takže... jako ne, že bych ho nechtěl probírat dál diváci, ale za prvý ten díl by byl dlouhý a za druhý Yorik nikoho nezajímá. Přesně tak. Ono jakože určitě ho ľudia budou zkoušet, ale čo se týká nějakých věcí, určitě ho nekupujte. Počkajte si, kým bude zadarmo v té týždenné rotácii, zahrajte si ho, abyste viděli, čo to je za hovno. Treba možno počkať, kým ak mu vůbec opravia minionov, aby nebyli úplně retardovaní. A potom sa možno můžeme začať bavit o tom, či je Yorik sa dá, či si ho máme koupit a či sa to vůbec oplatí. Takže. Podle mě se z Yorika stane takový ten sezónní pick prostě, že jo, vždycky. Jeden patch bude hrozně silný, všichni ho budou hrát, pak dostane nerf a zase ho rok nikdo neuvidí. No, přesně. Ako jsem vravel, kým ho neprebafuju, nikto ho nebude hrať. To je ten klasický sezónní pick. No. Tak. Gratulujeme. No, a keď už gratulujeme Rito a hovoríme o tých sezónách, čo keby si nám ty ako taký sezónny podcaster nám povedal nějaký svoj tip na záver. Nějakou profesionálnu radu, keby si nám dal. Všichni určitě běžte na
Epic Games, což je vlastně aplikace od Riotu. Já nevím, jestli je v Čechách, takhle, nevím, jak je v anglické verzi, ale v české verzi na ní není ani odkaz zatím. Budete muset jít na hlavní stránky oine.leagueoflegends.com lomeno CS. Otevře se vám česká verze stránky League of Legends Riotu a tam si kliknete, že chcete jít typovat fázi, jakoby pikovací nebo tabulkové fáze na Worlds. A nějak tam seřaďte ty týmy, protože když se vám bude dařit a dostanete se nějakých těch 40-30% lidí, co to vždycky, jakoby, co to natypou správně, tak dostanete ikonku a ikonka zdarmo. A když se dostanete mezi ty toho jednoho hráče, který minulý rok dokázal správně natypovat pořadí všech týmů, jak dopadnou, tak dostanete nějakou odměnu. Jo, nedíval jsem se, jaká tam bude, vždycky tam bylo Championship Riven. Bohužel, ta je tenhle ten rok už otevřená, jakoby, že si Pro hráči budou moct všetkých. koupit, což jako zase já vítám, jako spravedlivý krok a správnej. A to je asi všechno, to je asi taky ten můj tip. Dostanete zadarmo ikonku, je tam poro a jsou tam nějaký koule okolo. To je všetko z ohľadne tvojej rady na záver? Totálně. Výborne. Tak v tom prípade ja sa ti ešte poďakujem za to, že si tu bol so mnou a porozprával si sa, že si nám trošku odhalil aj tu ten nový patch, že čo ako. Že sme si dobre pokecali o Jorikovi, teda o tom, aký je stojí za hovno. No a mne už teda neostáva nič iné, len vám priateľ odporučiť www.yellowqpodcast.sk, kde nájdete už spomínaný odkaz na tú pick and fázu, takisto tam nájdete nejaké naše staršie diely, ak by ste si chceli vypočuť, alebo prípadne odkazy na naše videá na YouTube, alebo nám tam môžete napísať nejaký pekný komentár. A pre tých z vás, ktorí by chceli trošku osobnejší prístup, tí nám môžu poslať e-mail na adresu info@yellowqpodcast.sk. Co já tady ještě dělám, ty vole. Aj, neviem, poďme sa hrať. Takže to je na tento týždeň od nás všetko. Ďakujeme za pozornosť a do počutia o 7 dní. Ahoj.